Bez ohledu na vývoj posledních desetiletí, který směřuje k využívání internetu a různých elektronických informačních zdrojů, studium u nich patřilo po staletí k osvědčeným způsobům získávání informací. A když procházíte mezi regály knih, můžete snadno podlehnout dojmu, že jejich obrovské množství, které nezvládnete nikdy v životě přečíst, natož se v nich vyznat. Ale že je tudíž lepší a rychlejší vyhledat si danou konkrétní informaci na internetu. Ale četba knih je obohacující právě díky tomu, že během ní získáváte třeba mimo děk další podněty a vědomosti, které poskytují širší kontext a rozšiřují váš obzor. Nakonec není nutné přečíst úplně všechny knihy a podržet v hlavě úplně všechno, co se z nich dozvíte. Jsou informace, které jsou pro daný okamžik a dané téma relevantní a méně relevantní. A právě to, že tyto informace umíte najít a rozlišit, je to jádro toho vzdělání. To se samozřejmě nezíská najednou, ale buduje se to postupnými dílčími kroky. A proto je dobré přicházet do knihovny od samého začátku, od prvního semestru, a učit se s informacemi pracovat, dohledávat si je, ověřovat, nějak je zrcadlit z těch přednášek nebo seminářů. Výhodou studia na brněnské historii je fakt, že máme vlastní katederní knihovnu. Tato knihovna byla založena současně s ústavem a její fond byl od začátku budován tak, aby poskytoval co nejlepší orientaci ve studovaném oboru. V nynější době máme přibližně 55 000 svazků. Díky tomu, že sídlíme v nově rekonstruovaných prostorách, které navíc, jak se můžete sami přesvědčit, patří určitě k těm nejpěknějším na fakultě, měli jsme možnost celou knihovnu v posledních 3 letech nově přebudovat, tak aby její uspořádání opravdu vyhovovalo co nejlépe potřebám studentů. Těžiště knihovny tvoří historické prameny, které jsou uspořádány podle historických období na středověk, raný novověk, moderní dějiny a soudobé dějiny. Další sekundární literatura je uspořádána tematicky, takže vedle sebe najdete například literaturu z oblasti církevních dějin, hospodářských dějin, kulturních a dalších dějin. Pro vás to má tu výhodu, že můžete přijít se znalostí jedné publikace a na regále vedle ní najdete 3 další, které jsou pro vás stejně zajímavé a stejně relevantní. Sledovat aktuální dění v historické vědě vám umožňují průběžně doplňované řady historických časopisů.